Vítám vás u další epizody z mé série Planet Zoo a tentokrát z modu kariéra. Není to ten váš oblíbený mod, ale mně třeba se líbí, já to rád hraji, jak už jsem říkal v minulých epizodách. Je to takový, řekněme, trošku odlehčenější než té franšíze. Pojďme se podívat, my hrajeme scénář Mersova Zoo na jezerním ostrově, kde máme za úkol vlastně tady z té zoo, kterou převzal Mers, udělat takový nějaký fungující podnik, protože to, co on jak on se o to staral, tak dovedlo tu zoo docela velkých problémů. Koukám, že tady ta zebra je na tom hodně špatně, jak je pořezaná. Takže pojďme se podívat, co máme za úkol minimálně na tu bronzovou hvězdu. Takže musíme mít alespoň 1150 návštěvníků v zoo a nemít žádné demonstranty. A musíme mít roční zisk ve výši 6350 Kč. Což schválně se podívejme, jaký máme teďka roční. Celkový zisk 6200. No, takže to máme ještě co dělat, aby jsme to nějakým způsobem dotáhli, ale to se změní. Tak, jak jste mě psali do komentářů, tak samozřejmě tady jsem propojil ten výběh žirafy a zebry a ještě bych mohl propojit tady toto. To znamená, odeberu tady tyto dveře, upravím bariéru, odpojím toto, což toto je zvíře, nevidím to. Každopádně, tak, tady toto odstraníme. Tak. Toto taky. A máme tady, řekl bych, takový jeden velikánský výběh. Lukáš, pustíme to. No, jak oni teďka... Klídek lidí. Klídek. Toto vlastně můžu teďka taky odstranit. Upravit bariéru. Hop. Tak, takže tady z toho uděláme takovej jeden velký výběh. A ještě toto, ale toto bychom chtěli taky změnit na ten drát, že jo? Tak, hops. Tak, takže takhle by to mělo fungovat a teďka bychom měli mít pro ty zebry a tady pro ty zvířata takový, řekněme, větší výběh a mělo by jim to všecko vyhovovat prostorově. I tady té Niale samozřejmě a potažmo i tady těm žirafám, takže to by byla jedna věc. Další věc samozřejmě teda, když doděláme tady ten výběh, tak pojďme tam vložit toto, to znamená vzdělávadla. Tak. Tak, dáme to o žirafě, ne? Tak, Niala, zebra, žirafa, takže dáme žirafa. Síťovaná. Házíte nám sem nějaký ty donaty? Jo, házíte, tak to je dobře. Tak, tady jsme se ztratili. Tak, tady hodíme, proti komu tady vy protestujete, proti té kobře, anakondě žluté, já bych ti pomohl, anakondo. Hele, teďka už můžu, takže pojďme se na to podívat. Anakonda má malou teplotu, takže ti ji zvětšíme a chce podstatně větší vlhkost, dáme 85. A toto ti, dívej se, všecko připneme. Teďka by se ti to mělo zlepšit, anakondo. Takže to máme jednu, proti které ti demonstranti protestovali. Nevidím tady toho hada, vidíte ho? Já ho vůbec nevidím. Tak, to nevadí, my jsme každopádně dělali tady ten výběh ty zebry, takže pojďme si tam hodit ještě další vzdělávadlo.
Já tady slyším ty demonstranty, což je hrozný samozřejmě. Tak, toto si dáme o zebrách. Tak. Dáme tam ještě tady to, jak já tomu říkám, povídadlo. To bychom tam taky měli dát o zebře. Dáme tam pořádný rozsah. Tak. A trošku zvětšíme tu informovanost. Tak. Takže pojďme ještě teda dál dodělat ten výběh. Hele, tady tu zebru si namáčkneme. Mohla bys tam mít ještě víc těch rostlin. Tak dívejte, dáme si biom, traviny. Tak. A co pak tady máme? Tak. Tak, šutráček. Jeden, druhej. Podíváme se, jaký kytky. No, kytek je tady plno. Aha, toto zrovna nechcete. Ukáž, vyhodíme tě, přesunem sem. Vy to všete všecko z Afriky, rozumím tomu. To znamená trafiky, traviny, kontinent Afrika. Tak, podíváme se, co je tady s těma stromama. Dáme si tam menší, tak, tady toto. Tak, takže doufám, že jich tam nemáte zase moc. Takže to bychom nějakým způsobem, myslím si, že jsme upravili ten výběh pro ty... pro ty zebry. Obohacení zvířete potravou. Ukáž, já si to stopnu a ještě se podíváme, jak bychom jim to mohli těm zebrám obohatit potravou. Zebra síťovaná, tak. No zatím nemáme nic, to znamená, pojďme se podívat do výzkumu jednoznačně. Vyzkoumali jsme nějakou nemoc a potřebujeme teda dál vyzkoumat, hele, pro žirafy nic, pro zebry nic. Tak pojďme zkoumat tady ty zebry a zkoumáme tady toho hrabáče. No, tak trvá, no. Tak, každopádně, trošku jsme teda, určitě můžu říct, pohli tady s tím výběhem pro tady ty africký zvířata. Jo, toto všecko doladíme a pojďme se podívat, proti čemu nám tady protestujou ti další demonstranti, kdybych je viděl teda, vidíte je? No vůbec je nevidím. Hele, tebe vysuneme, vytáhneme z bedny. Tady je, dívej se. Tady samozřejmě, tady tyto hyeny, pes hyenovitej. Taky není spokojený. S čím ty nejseš spokojený? No, samozřejmě s prostorem. No, samozřejmě, mě to moc samozřejmě nepřijde, ale co mám dělat? Jakože ti to je malý, jo? No jo, ale co mám já dělat? Jediný, co bych s tím mohl... Aha, terén upravovat nemůžu. No, tak nevím, co bych, jak bych ti tady pomohl. No, tak jediný je, že bych toho psa hyenovitýho dal někam jinam. No, ty možnosti tady jsou, že jo. Tak jak jsem čističku vody musel dát sem, tak samozřejmě budeme muset protáhnout tu zoologickou a trošku zvětší. Takže jedna varianta je, že toho psa hyenovitýho místo tam toho výběhu, který je pro něho jednoznačně nedostatečný, to je mně jasný, tak bychom ho přesunuli někam jinam. A tím bychom se samozřejmě zbavili tady těchto demonstrantů. Kolik má tady ten výběh? Jenom tak pro zajímavost. Má 1124. A kolik potřebuje ta hyena? Hyena skvrnitá. Tak to mě neříkej, že zase hyena potřebuje takový velký prostor. No, člověče, 1162.
No, tak to nic. Tak to bych jako tak viděl, jakože postavitý jiný nový výběh a na tady tento se vyloženě vykašlat. Máme mít 15 000 čistý zisk, což bychom teda mohli i člověče jakoby dát. No, teda těch úkolů tady je jako hrom. No. Tak když se podíváme schválně do přehled těch zvířat, tak hrabáči stále nejsou úplně na tom nejlíp. Jak to hrabáči? Protože sociální skupina. Ve skupině je příliš mnoho dospělých, to znamená, že hrabáč žije 1+1. No, richtig, fakt že jo. Což teda už samozřejmě jich tady je plno. Takže hrabáč, 4 roky dospělý samice, 4 roky dospělá samice, samec. Tak to je hezký, takže ty jdeš prostě do toho, do obchodního střediska, ty jdeš taky do obchodního střediska. S čím bych se teda měla zlepšit tady ta situace těm hrabáčům a vy už čekáte jenom na... Nemám žádné hlídače, který by řešili zločin, výborný, tak to je dobrý vědět. To znamená, dáme si zoo, dáme si zaměstnance. Nemáme žádného bezpečáka, takže dáme bezpečáka, dáme si ho sem. Tak, takže to máme vyřešenou jednu věc. A já jsem byl stále u těch zvířat, to znamená, hrabáči by teďka na tom, jo, hrabáči jsou na tom dobře. Teďka, hele, nelze najít místnost pro zaměstnance. Bezpečnostní strážce. Nelze najít místnost pro zaměstnance s místem. Co toto mě povídáte? Kde je místnost pro zaměstnance? Tady je místnost pro zaměstnance. Kolik je kapacita? 4. Aha, no tak to chápu, že tam není místo, no. Tak by jsem vám mohl udělat někde jinde místnost pro zaměstnance. Dívej se, třeba tady. Kdyby to šlo, toto nende vyloženě přestavovat. Kde toto? Ne, toto nejde představovat. To znamená, budu muset vytvořit novou místnost někde, nový zázemí, kde teda i udělám to zázemí pro ty zaměstnance. Jo. Takže to by se měl vyřešit teďka, než se mě udělají ty výzkumy na ty hrabáče, protože oni mě to tady jinak furt budou připomínat. Tak. Takže pojďme. No takže toto nám zatím takhle stačí jako.
Teďka si dáme pro zaměstnance čtverečku. Tak, takže to bychom měli pro ty zaměstnance. Tady jsem vlastně plánoval, teda když to máme, udělat ten výběh pro ty hyeny. Tak ukaž, podíváme se, jestli nám to sem takhle vyjde. Ještě 2 metry. Jo, tak to by se mohl dát jenom 14. Tak. Teďka už mě to bude stačit zase těch 10. Možná jenom 9. Aha, takže 10. A 10. Teď si to dáme neviditelný sem a sem. Teď si to dáme zase v takovýmto stylu, takže hop. A tady neviditelný. No to nevím, jak to bude pro vás nebo nebude hyený. To jsou zvědavej. Dívej se, takhle to tady oběru dokola. Východ z toho dáme tady. Tak, podíváme se, kolik tady ten výběh bude mít metrů. 1236, což pro ty hyeny teda bude super, takže tady to dáme ještě tady s tímto. Hele, tady bych to taky mohl dát jako takhle. A tady asi oni mě nikam neutečou. Můžu tady, asi nemůžu tady do toho terénu nic dělat, nemůžu. Tak, každopádně hyeny budou chtít jaký? Hyena skvrnitá traviny. Dobře, takže uděláme jim tam přístřešek traviny. Nechcem teďka Afriku. Tak. Takže ho. Tak, takže takhle dáme jednu stranu toho. Snad jim, tyjo, ten přístřešek nějak uvnitř bude dostatečně velký. No úplně si nejsou jistý. Tak, takže to by byla jedna věc. Teďka samozřejmě. Tak.
tam, aby mohli si tam pěkně vylíst na ten přístřešek. Tak. Tak, ukáž. To jsou zvědavé, jestli to tam bude nebo nebude schůdný pro ně. A ještě to jednou tak, pěkně. Já úplně se tak snažím, že u toho nemluvím. Tak a ještě jeden. Takovej to ten. Jo, dobrý, tak snad to půjde, tyjo. Tak, uvidíme. Každopádně tady jsem se snažil, aby to bylo pro ně schůdný, tak uvidíme. Hnedka tam necháme přenést ty hyeny a pak se uvidí, co to bude dělat, co to bude pro ně, jestli to bude nebo nebude pro ně dostatečný. Dostatečný to bude jako prostorově, to už víme. Ale nevím třeba, jestli ten přístřešek, co jsem tam teďka udělal, tak... A ještě tady toho jednoho přesunu. Tak pojď, ty taky půjdeš tady. Tak. Ve výběhu samozřejmě základní věci, to znamená pití. Tak to jim dáme tady a něco na žrádlo, koryto na krmení. Tak, takže dáme semka. No, nevím, nakolik je to tady nebo není schůdný pro ně. Uvidíme. Sice to takový vypadá jako trošku jak pěst na oko, ale uvidíme. Možná jsem to měl postavit jako spíš tady k tomuto, dívej se. Tak. A teďka to zduplikuju. Tady toto vymažu. A teď se podíváme, kde je ta, je tady ta hyena, jo je, dívej se, teď se podíváme. Sociální skupina, dobrý, to se změní, ale blaho. Jak jako, co tady máš málo toho? Máš tady toho dost, ne? Podíváme se totiž, musíme se podívat, na kolik to má schůdný, jasně, nemá to totiž schůdný, protože tady ten šutr potřebujeme trošku ještě víc doladit. Tak, pojďme se na to mrknout ještě jednou. Přístřešek má dostatečný. Teďka, ukáž, ještě to skopírujem jednou. Tak, teďka nemáš dost. Hele, něco se změnilo. Jo. To jsme potřebovali. Teď se to změnilo. Ona tady teda má plno místa, kudy mám by mohla jakoby, říkají, utéct, ale myslím si, že nám neuteče. Protože to by byla blbá, ne? Tak uvidíme. Podstatně víc půdy potřebuje. Tak. Víc té trávy nízké. Tak, teďka je tam nahoře. Tak se podíváme. Jestli bude mít tendenci nám teďka utíkat nebo ne. Ale myslím si, že ne.
No holka, takže trošku jsem vám to zlepšil, koukám, že jste malinko spokojenější, já si myslím, že toto klidně by tak mohlo být, jednak jsem vyřešil místnost pro ty zaměstnance, takže oni se mě nebudou vozívat, že už nemají kam jít, a jednak jsme teda udělali výběh pro, nebo takhle, spravili jsme vlastně náladu těm hyenám, což bylo docela důležitý, dáme sem donační box, když už nám sem jdou lidi, a dáme sem i to vzdělávadlo, když teda už vás tady máme. A klidně bych to mohl dát takhle, tyjo. Tak a dejte to o těch hyenách a poslední věc určitě dáme sem kecadlo. Tak a zase kecadlo dáme o hyenách. No, výborný, takže hyeny jsme trošku zlepšili. Pojďme se podívat, jestli už náhodou nepokročil výzkum. Jejda, nepokročil. A hele, ale něčeho jsme dosáhli. Ročního obratu 15 000 korun. To už jsme zvládli. Mít ale spoň 1200 zaměstnanců, pardon, 1200 návštěvníků po dobu 3 měsíců. To se nám taky pomaličku chýlí ke konci a dokonce jsme zvládli i to, že nemáme žádné demonstranty. No tak já jsem tady si s tím hrál a najednou koukám, já už mám plno toho splněného, no tak to je super. Samozřejmě jedna důležitá věc, co víme z franšízy je, zařízení musíme sem dát ty, důležitá věc jsou ty, pardon, nemůžu si vzpomenout, bankomaty. Takže, jeden bankomat. Tady se nám trošku šrotujou ty, hele, tady toto, ale to bude ta, jasně, to bude ta hyena, tam se nám teďku trošku šrotujou návštěvníci. Dívej se, toto totiž budeme muset trošku upravit. Takže. Tak. Her nice, nejdeš tam posunout? No, to bude problém trošku. Tak, já potřebuju toto, no nic. Jinak to uděláme, samozřejmě natáhneme tady ty dráty a bude to vyřešený. To se s tím nebudu tak nějak mazlit. Všecko dodrátovat, tak. Prostě to všecko vydrátujem a hotovo. Tak. Já vím, že ono to sice moc pěkně vypadá, když je to... Hele, toto bychom mohli ale posunout. Tak, toto bychom taky mohli posunout. Toto bychom taky mohli posunout. Toto bychom též mohli posunout. Tak, takže to jsou tady z této strany a toto, toto bychom taky mohli posunout. Sakryš. Tak, uvidíme, pustíme to. Dívej se, nějak se to spravilo, myslím si, že se zvětšila i prostor toho výběhu pro ty hyeny. Dívej se, mají to všecko téměř výborný. Tak, my čekáme jenom na tu stříbrnou hvězdu, už nám chybí jenom opravdu malinký kousíček. A jakmile získáme, tak si dáme konec této epizody, myslím si, že jsme se někam dostali. Trošku jsme to tady vylepšili, já se podívám, kde je nástupní stanice. Tady, výborný. Tady máme záchody. Tady máme nějaký další demonstranty, za co vy demonstrujete. Za tady ty... Co to je za opice? A s čím byste zase nespokojený, holky? Vždyť oni nejsou nějaký moc zásadně nespokojený, aby tady musel být zrovna demonstrant.
No, uvidíme. Tak, nemáme hotovej ten výzkum? No máme, konečně. A i na zebry, a i na hrabáče. Tak to je skvělý. Takže dáme si minimálně teďka jeden výzkum na žirafy. A máme tady stříbrnou hvězdu. Bronzovou, pardon. Bronzovou hvězdu. Je to takové protesty v mých ušech celý čas. I wouldn't mind so much if they paid to get in. Still, despite those losses, my accountants tell me you've hit the profit forecast. Good news, my friend. This month, you get paid. Máme, super, máme to splněný, takže... Boj s elektřinou, novej scénář odemčen, teďka nás nezajímá. Nás zajímá za prvé, co budeme dělat pro ten další scénář. Adoptuj a umístí nová zvířata, medvěda grizzlyho. Musíme teda, budeme adoptovat tohoto medvěda grizzlyho. Měj v zoo různé druhy zvířat žijících ve výběhu. Minimálně 14 typů, to znamená 5 druhů zvířat, 6 druhů zvířat musíme ještě adoptovat, získat. A dosáhni ročního zisku 20 000 káče. A 1302 z návštěvníků. A jen tak by the way, pak budeme potřebovat tigra, 25 000 a 2200 návštěvníků. Skvělý. Takže já jenom rychle ještě teda teďka pojďme se podívat na to hrabáče, aby jsme mu trošku zlepšili ten výběh a ukončíme tady tuto epizodu, protože už se nám to natahuje, kde pak je ten hrabáč. Tak. Takže hrabáčů, co ty potřebuješ? Hele, hrabáčovi vyhovuje tady toto, takže to by se ti, jo, to se mu zlepšilo a máme tady aj hračku, máme toto, 18% jenom, tak ještě toto. No, skvělý, takže hrabáče jsme zlepšili ještě víc a mohli bychom teda tady dát na to hrabáče ještě vzdělávadlo. Tak, vezmeme si tady toto a umístíme si to tady a pak už opravdu skončíme. Tak, dejte tam o hrabáčovi. Skvělý. A dáme si tady aj kecadlo. A zase opět o hrabáčovi. Dáme si to aspoň na 9 a je to. Tak, takže to máme hotový. Nějakým způsobem jsme zase trošku zlepšili tady tu zoologickou. Doufám, že jste byli spokojeni. Když tak dejte nějaký nápady, dejte nějaký komenty, určitě like a budu se těšit na tu další epizodu. Mějte se fajn a zatím čau.